Naše společnost Moravia Tech provozuje 14 strojů Caterpillar. Tyto stroje provozujeme na třech lokalitách. Celá tato flotila strojů za každý rok přemístí až 500 000 kubíků materiálu. Product Link a v něm služba EM Solution Level 3 samozřejmě přinesl něco nového. V budoucnosti se bez toho neobejde nikdo na žádném stroji. Činnost společnosti Moravia Tech se změnila v několika směrech. Například více začali sledovat neproduktivní motohodiny stroje a dál taky věnují svoji pozornost spotřebám paliva při této neproduktivní činnosti strojů. Po namontování Product Linku na stroje samozřejmě jsme začali se sledováním a po vyhodnocení těch částí tu jsme zjistili, že máme určité rezervy, tak jsme na nich začali pracovat a v řádově rezervy u nás reprezentují ročně tak 10% na spotřebě spotřebované pohonné hmot a to je v korunách asi 600 000 korun. Product Link mimo jiné nám samozřejmě hlásí i chybová hlášení na každém stroji, na kterým je namontovaný. A tyto chybové hlášení nám říkají, kde nás může potkat nějaký problém. Product Link na EM Solution pro Level 3 je spojen ještě se službou SOS laboratorníma zkouškama. To se nám podařilo zachytit dvě závady na jednom stroji 962G nakladač a na dozeru D6R, kde jsme zachytili závadu včas na poruchu na převodovce. Takže tam jsme ušetřili nemalý peníze. Když bych měl spočítat, co by nás to stálo, a až by závada došla do krajní meze, tak řádově jsme ušetřili na tom nakladači kolem 300 000 korun a na tom dozeru cca 200 000 korun. Tak jak jsem odhadl úspory na pohonných hmotách, tak odhadujeme úspory i na náhradních dílech díky těm chybovým hlášením a včasným zastavením stroje a odstavením, zjištěním přesného agregátu, na kterém se závada odehrává, můžeme, nebo máme příklady, že jsme ušetřili až 50% nákladu. Takže my počítáme s tím, že tento systém nám bude pomáhat v budoucnosti zrychlit nebo zefektivnit naši práci s těmito strojima. U Moravia Techu pomohlo EM Solution Level 3 zvýšit efektivitu údržbových oprav v přísunu náhradních dílů, v efektivitě stroje a v plánování prostojů daných strojů, na který čeká údržba. Na Product Link školíme nebo zavádíme nový pracovníky z jednoho prostého důvodu. Tak jak stárnou stroje, tak stárnou i řídící pracovníci a je potřeba vychovat nový kádr. A ten nový kádr má daleko lepší tah na počítač, takže jim to bude jenom ku pomoci. Takže proto, protože se chystáme do budoucnosti, nechceme zaspat.